Se starostou města Upice, panem Petrem Hronem, se nacházíme na Kvičale. Občané se ptají, zda se tady buduje skládka. Ne, ne, o skládku se tady nejedná. Toto je materiál, který byl určený k recyklaci, máme dokonce na něj certifikát a je přímo určený třeba na spevnění plochy, přímo třeba v místě, kde se teď nacházíme, protože v minulosti tady párkrát došlo k požárům a problém byl, že hasiči odsaď museli s těma velkýma automa couvat, což je obrovský problém a musím říct, že smekám před jejich uměním řídit auto a vycouvat tady pomalu kilometr po tyhle úzké cestě. Takže to byl důvod hlavní, že se tady spevní tahle plocha a nejenom, že se tady budou točit teda hasičský auta, když dojde k nějakému takovému problému, ale bude to i místo, kde se dá skládat dřevo při těžbě a odvážet odsud. Nacházíme se v Národní ulici. Budou probíhat zde nějaké úpravy? Tady v ulici Národní bude teď v polovině července probíhat rekonstrukce vozovky, protože vozovka už je v hrozném stavu dá se říct, že i pro cyklisty je nebezpečná místama, takže zastupitelé vzali na vědomí výsledky výběrového řízení a firma Kolas tady teď v půlce července bude provádět rekonstrukci zhruba za 1,3 milionů korun, kde se odfrézuje část vozovky a nahradí se novým povrchem a ta rekonstrukce bude od tady od křižovatky hlavní silnice až po most, který vede k jutě. Děkuji za poskytnuté informace a těším se opět příště pro televizi S. Jaroslav Jebousek.